prosím na pódium paní starostku Šárku Endrlovou a pana místostarostu pana Kuse. Jsou zde, teď ještě připraví další mikrofony a budeme postupně zvát zástupce jednotlivých berounských generací, kteří požádají právě tedy představitele radnice o právo pořádání staročeských májů zde v Berouně. Tak jako první budou žádat mladší obyvatelé Berouna, takže prosím zástupce mladých berouňáků, ne těch úplně nejmenších, těch prostředních, mladí berouňáci, máme je tady někde, už je vidíme, jak přicházejí. Jako první svoji supliku, svoji žádost paní starostce přednesou holky sem, prosím sem ke mně nahoru, nebojte se ničeho. Paní starostko, si i učení jsme dneska odložili, kroje oblékli a pentle nažehlili, abychom máje berounské náležitě uctili. Žádáme vás řádně o povolení k májové slavnosti oslavení a všeobecnému veselení. Dnes všichni projedeme, sousedy pozdravíme a máj na náměstí porazíme. A u muziky se pola povíme. Tak nám starostku to povolení dejte. S námi se veselnosti užijte. Děkujeme, trochu nám to vazbilo. Děkujeme tedy malým berouňákům, respektive berouňačkám. A teď požádám ještě menší obyvatele Berouna, ty úplně nejmenší, aby i oni sem přišli požádat svoji starostku o právo pořádání májů. Tak pojďte. Páni maminko starostko, i my malí se o právo hlásíme a máje berounské oslavit chceme. Na dnešní den jsme se dlouho těšili, tancovat se poctivě učili a školu přitom nezanedbali. Chceme také veselé míti a s dospělými radosti užíti. Dlouho nás starostko prosit nenechte a právo pořádání máju všem ve spolech udělte. Tady to šlo v podrádku, výborně, děkujeme malým. A teď tedy musí požádat samozřejmě i velcí obyvatelé Berouna. Ty zde bude reprezentovat tady nejen ctihodná obyvatelka Berouna, ale také pekařka, která peče skvělé berounské koláče, paní Šmídová. Paní Šmídová, pojďte, pódium je vaše, aspoň pro tuto chvíli. Vážená rychtářko berounská, s pokornou suplikou před vás dnes předstupujeme a právo k pořádání máju vyprosit ji chceme. Vše pečlivě připraveno, uklizeno, vysmíčíno. Vína, kořelky i piva v džbánech dosti, aby žízní netrpěli domácí i hosti. Slib tímto do vašich rukou skládáme, že při všeobecném veselí ničeho nezanedbáme. Pořádku a počestnosti uhlídáme, vší nekalosti, zloby i ožralství, po celý den se vystříháme. Kdo by obecnímu právu i slibu tomuto jakkoliv protiven, ať z moci úřední do želez vzat je a v šatlavu uvržen. Pokorně odpovědi vaší teď rychtářko čekáme, doufajíce, že práva k pořádání máju pro dnešní den se dočkáme. Děkujeme. Děkujeme. A ještě než necháme paní starostku, paní rychtářku odpovědět, ano pozor, malý prezent v podobě pravých berounských koláčů. O tom, tedy, jak jsou speciální, se řekneme později. A ještě jsem pozval pana Majera, který také... Paní Šmídová, ještě nikam nechoďte. Já jsem chtěl pozvat ještě pana Majera, protože jak tady reprezentuje paní Šmídová pekaře a pekařky a autory berounských koláčů, tak pan Majer zde bude reprezentovat zástupce jiného berounského cechu, a sice pivovarnického, tak aspoň jako stafáž. A pan Majer nám tady k přípitku natočí pivo. Pokud ovšem bude co zapíjet, tak teď se necháme překvapit. Milí berouňáci a chaso zdejší, odvahu jste našli, ve slušnosti jste přišli, abyste povolení k máju konání vyprosili. My vám to povolení dáme, rádi se s vámi pobavíme
a taky trochu zaspíváme. Slavnosti si řádně važte, o ní hlavně dobře ukliďte a na to bedlivě dbejte, ať to májové veselení našemu městu ke škodě není. V Berouně na Zikmunda dne 2. měsíce máje léta páně 2015. Potlesk, máme právo, prosím vás, potvrďte to i věcným potleskem. Moc děkujeme paní starostce, děkujeme, takže teď můžeme směle křičet, tady v Berouně číslo máje naše, pochopitelně. Pan místostarosta pozdraví také berounské máje, než nám pan Majer natočí to pivo k přípitku. Už točí. Ano, už zdravím, po paní starostce se mi těžko mluví, protože dala souhlas, máje se můžou slavit, vy jste mi vzal to, co vždycky já tady říkám a scházíme se tady letos potřetí v těch novodobých dějinách našeho města, v roce, kdy slavíme 750 let jeho trvání, tedy se sluší zvolat. A čí jsou máje? Naše! Výborně. Ještě jednou, pane místo, ještě pořádně, prosím vás. Takže, pořádně. a čí jsou máje? Naše! Výborně, teď to bylo správné a to pravé. Moc děkujeme, paní starostka rozdává koláče. Ovšem, ještě nikam nechoďte, protože si připijeme berounským pivem. Tak prosím, pan Majer nabízí pravé berounské pivo, berounský medvěd. Paní ředitelko, pojďte zde po schodech. Pozor, první schůdek je vyšší. Tak a teď symbolicky stvrdíme udělení práva k pořádání májů přípitkem. Já taky. Já jsem ve službě, tak dobře, tak ještě nakedáte. Tak pozor, připijím, tedy přípitek asi pronese paní starostka, ještě jeden takový symbolický, ale já tedy připijím na berounské máje. Takže připijím na zdar těchto berounských májů. Na zdraví. Na zdraví. A dej Bůh štěstí, jak připomíná pan Majer. Jako co? Tady ještě se cvičnou, jo? A co teraz? Můžeme. Děkujeme, představitelé radnice jsou pro tuto chvíli volní, mohou se bavit, mohou se těšit programem, který je pro vás a pro ně taky dnes připraven. Švitořičky už nám z dálky jaro nesou, na domov se celé třesou. Prohlédli si, kde co leží, místa gorky, špičky běží, pak spustili na říkání. Při vidličky chybí páni. Tři vidličky pokřikují na lidičky, už k nám
nositelka nejlepšího koláče, o tom rozhodne porota, jak již řečeno, tak získá uzenou kýtu pana Alferiho. Krásné odpoledne, dámy a pánové. Doufám, že se máte dobře, že si to užíváte. Začalo se nám dělat krásné počasí, takže myslím, že to je krásný den a zítra snad to bude také pokračovat takto optimisticky. Takže já mám milou povinnost tedy vyhlásit vítěze tady našeho Koláče Festu. Říkám to dobře? Koláče Festu. A já začnu teda od 3. místa. Tak na 3. bylo to, jenom jsem chtěla říct, že to bylo velmi těžké, protože všechny koláče byly hrozně dobrý, jak slaný, tak sladký, ale přece jenom některý byly nejlepší. Takže na 3. místě vyhrál koláč paní Randákové. Je to slaný koláč, nebo škvárková placka, nebo jak bych jsem to mohla jako lépe popsat, ale vynikající chuti. Takže paní Randáková, pokud by tady byla a přišla za námi, a paní Randáková je tady, no vidíte to. Chcete jít k nám na jeviště, paní Randáková? Pojďte, pojďte. Pojďte, jen se nestyďte. Dobrý den, já vás zdravím a taky vám gratuluju za krásné 3. místo. Do soutěže to byla náhoda jenom. No vidíte to, a to bývá právě nejlepší ty náhody. A prozradíte nám recept, třeba by to někoho zajímalo? Ježišmarja. Nemá říkat prej, nemá říkat. Ne, prej ne, prej jo. To je v každý kuchařce. Prej je to v každý kuchařce. A jak se to jmenuje aspoň? Že to je nějaká škvarková placka nebo takhle, že jo? No, škvarkový guláš. Škvarková placka z listového těsta. Takže, dámy a pánové, škvarková placka z listového těsta, tak si to zapamatujte a můžete si to najít v kuchařce, jak říká paní Randáková, prý to je všude. Děkujeme. Tak a na krásném 2. místě se umístila se svým vynikajícím koláčem paní Součková. Takže paní Součková asi mezi námi není, nevadí, takže jí stejně gratulujeme a cenu jí předají později. No a na 1. místě vyhrál, tedy se umístil koláč paní Šmídové. A jestli tady paní Šmídová, tak přece jenom by bylo krásné, kdyby si tu první cenu mohla převzít osobně. Paní Šmídová není. Aha, takže paní Šmídová prodává ve stánku, tak kdybyste se tam chtěli zastavit, tak má skvělý koláče. A tohle je syn nebo syn. Takže já tedy gratuluji mamince, vyříďte jí to a předejte jí cenu, kterou právě obdržíte a je to prý těžké. My taky gratulujeme a pozdravujte a koláč byl opravdu skvělý. No a tím tedy moje práce tady skončila, dámy a pánové, a přeji vám tady ještě krásnou zábavu a užijte si krásného dne. Děkuju.